Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa, u další beauty poradny, dnes už třetí díl, jo. A opět se vrhneme na vaše dotazy, které mi posíláte na můj e-mail. Budu se opakovat, pokud budete chtít něco se dozvědět, poradit a tedy, vždycky jenom na můj e-mail. Pokud vás něco zajímá, chcete poradit, dole pod videem najdete můj e-mail, kam mi pište dotazy. Vrhneme se na to. Ahoj Teresko, na bříšku mám černé chlupky, které jdou bohužel vidět. Nejsou na celém bříšku, ale jen taková čára od pupíku dolů. Nevím, jestli si je mám holit, nechci vypadat jako žena z pralesa. Tak, určitě holit ne a trhat. Vzít pinzetu a trhat. Mám dotaz ohledně make-upu. Když si ho ráno dám, tak mi vydrží celý den, ale protože mám celoroční rýmu, tak na nosu v okolí nosu si to setřu kapesníkem, když smrkám. Už jsem zoufala a nevím, co s tím, protože to vypadá vážně blbě, ještě když mám nos zarudlý od smrkání. Navíc, když si dám silnější, výraznější make-up, co bys mi poradila, samozřejmě podkladovou bázi a pudr požijám. Takže, make-up, zase musíte si holky uvědomovat, že make-up není kůže, pořád je to něco, co vy na tu pleť položíte a můžete to zase sundat, takže nemůžete jakoby počítat s tím, že to tam bude držet prostě napevno, jak prostě skála. Když se smrká, tak bohužel ano, tím kapesníkem se to setře, protože vy tlačíte na to, setřete to prostě, s tím se nedá bohužel nic dělat. Já jsem se tady tím taky prošla, kolikrát, když jsem ještě pracovala, tak se mi stalo, že jsem byla prostě nastydlá, ale v té práci jsem byla a potřeba jsem smrkat. Vím, že mi hodně pomáhal Pro Longwear Concealer od MAC, což je dlouhodržící korektor. Ten vydržel tak dvě vysmrkání, ale zase pořád je to něco, co prostě, co není součástí kůže, tak se to šlo prostě dolů. Tak jedině prostě buď to jako pořídit si něco dlouhodřícího, nedávat si tam zbytečně další vrstvu make-upu, jako několik vrstev make-upu, protože to se prostě setře. Nějaký dlouhodřící, pořádně ho zapracovat houbičkou nebo nějakým štětcem a nosit bohužel prostě ten korektor u sebe v kabelce a po každém vysmrkání si to prostě nějak to upravit. Jako bohužel s tím se nic extra jako nedá zase tolik dělat. Ahoj Teresko, chtěla bych se zeptat, jak se zbavit pupínku na nose. Můj nos je ale hodně citlivý na dotek, a když ho zmáčknu. Většinou mi začne téct krev. Je to jediné místo, kde mám potřebu něco zakrývat a pak mi to přijde nepřirozené na pohled. Teď to bude kosmetický problém, tím pádem já ti spíš poradím, aby si se zašla za dermatoložkou nebo za kosmetičkou, který budou vědět, co s tím dělat. Pokud ty máš až takhle citlivý nos, a který na dotek prostě takhle reaguje, že ti krvácí, tak bohužel asi se budeš muset uchýlit nějaký šetrnější péči o tu pleť, třeba já nevím, čistit si tu pleť já nevím, peelingem, dávat si ty pásky, co vytahují ty pory, protože ty pory se zanesou, zanítí se, vytvoří se právě ten pupínek. Ale zase nechci tady prostě se vněšovat do něčeho, v čem já nejsem školená, což je teda kosmetika a jakoby dermatologie a takhle. Protože já jsem spíš prostě přes ten make-up. Já spíš poradím, zajdi si za dermatoložkou nebo za kosmetičkou a ty už budou vidět co a jak. Ahoj Terko, prosím poraď, jak na vyschlé gelové linky. Děkuji Míša. Tak tady je velký problém, já s tím jsem se setkala, dokud jsem se nezbavila těch svých gelových linek, které mi neustále vysušovaly, ale to já už jsem měla rok. A bohužel prostě, jakmile se tam dostane trošičku vzduchu, tak ono to okamžitě prostě vysychá, stává se to. Já jsem to dělala tak, že jsem si tam kápla lehce tekutýho, vodnatýho odličovače, ale fakt jako takovou kapičku. Tím jsem to jakoby celý zamíchala, vlastně celý ten gel, tu gelovou barvu, promíchala jsem to a bylo to hned takový vlhčí a dalo se s tím zase malovat. Bohužel po čase to zase vyschlo, takže jsem to tak musela opakovat tím pádem, ale zase to zase už po nějaký době už to zase nebarvilo tak, jak já jsem chtěla, aby to barvilo, takže bohužel tady spíš zabrání k tomu vyschnutí, to znamená nabrat si ten gel na ruku, rychle to zavřít a takhle. Pokud ty gelové linky vysychají jenom půl roce, prostě se to stává, ten produkt,
ten produkt prostě není věčný, jo, nemá věčnou životnost, prostě má jenom nějakou životnost. A ten můj prostě vydržel rok, což je, no, ani ne, jako rok, rok a půl, rok a 4 měsíce. Nevím, loni na jaře jsem byla v Německu, kde jsem si to kupovala. A tak do teďka mi vydrželo, je to tak, nevím, no, prostě je to chvíle, co jsem se toho zbavila. A prostě chce se to takhle jakoby za to starat, aby to ne, ty linky nebyly tak dlouho na tom vzduchu. Když už tak třeba to zamíchám, ono většinou jakoby ten povrch toho gelu je takovej tvrdší, je vyschlý, ale když to zamícháte, tak což jsem teda měla zkušenost já, tak bezpod to ještě bylo hezky vlhký, že to ještě bylo takový to klasický, prostě nedotčený tím vzduchem. Ale jako dá se s tím jako párkrát operovat, ale bohužel pak se to znehodnotí, prostě už to nebarví tak, jak by to mělo barvit. Bohužel. Já vím, že jsou nějaký produkty, prostředky k tomu to znovu jakoby obnovit, ale nevím, jak se jmenujou, nesetkala jsem se s nimi, slyšela jsem o tom, ale nevím. Nevím. Ahoj Kotérko, moje otázka do BeautyQue. Posílám fotku a chci vědět, či mám spadnuté víčka, či... A nevím, jestli to mám číst ve slovenštině nebo v češtině, protože zase ve slovenštině je to tady tak psaný prostě, ale zase já nemluvím dobře slovensky, ale zase když to budu překládat do češtiny, tak zase tady budu zadrhávat. No, zkusím to po slovensky. Mám spadnuté věčka a či ako sem mám spravit očnou linku s ocáskem, ako to robíš ty, aby mi slušela a či vůbec, ak mám spadnuté věčka, či by se mi hodila taká linka a aké barvy očních tieňov a linek mi doporučíš pre modré oči. Tak, mám tady fotku, vidím tady, koukám na ty oči, ano, ty pohyblivý víčka jsou o něco menší, ta horní část toho oka je spadlá, takže to zakrývá víc to víčko, tím pádem, ale s tím se dá vždycky operovat. Já tady koukám, že ty máš ty stíny jenom na tom pohyblivém víčku, což je chyba. Ty stíny dávají i na to spadnutý víčko. To znamená tam, jak se ti dělá tady tak nad to, jo? Tím pádem to přepadlý víčko se opticky ztratí, to oko se víc zvětší a ty oči víc, jakoby jsou víc otevřené, i když ty máš docela velký oči, jak na to tak koukám. Jinak, co se týče linky, tady koukám, že ty vnější koutky jsou lehce spadlý, tím pádem dělat ten ocásek, aby mířil nahoru, aby ten ocásek mířil nahoru, respektive na konec tvýho obočí. Tím se můžeš trošičku i orientovat, že tam prostě si takhle namaluješ takovou linku krátkou, aby ti mířila vlastně na konec toho obočí a pak už to jenom celý dobarvíš. Tím pádem ty oči trošičku se opticky zvednou nahoru. A tak, jinak co se týče k modrým očím, ty máš tmavší vlasy, tady koukám, takže co se týče linky, tak buď to černou nebo tmavě hnědou, nemusíš se jí bát, můžeš si to dovolit, že nejsi zase tak extra jakoby světlej typ. A co se týče těch stínů, tady záleží, jak jsi zvyklá, já tady koukám, že tady je nějaký barevný, vidím nějakou žlutou, možná oranžovou, nevím, jestli je to zkreslený. Já bych tě modrým očím doporučila do fialova, od stíny, klidně i nějakou modrou, nějakou tmavší modrou, ne světlou modrou. Dále bych se zaměřila na studenější odstíny hnědý, jakoby vůbec třeba nějaká červená, prostě takovýhle odstíny nádherně zvýrazní tu modrou barvu očí. Tím pádem ona okamžitě prostě vyleze z těch očí a je to prostě nádherný. Já tady ty kontrasty hrozně miluju. Když si právě zvýrazně nějaký ty oči, tak prostě úplně tu protikladnou barvu já tam dávám. Takže asi takhle, takže fialový, můžeš si dovolit šedivý, můžeš si dovolit černý, když třeba půjdeš někam ven, nějaký hnědý, ale ve studeném tónu, fialovou taky ve studeném tónu, růžovou taky spíš ten studenější tón než ty teplý tóny, protože furt ta modrá barva očí je taková studenější, spíš než teplejší. A jak říkám, ty oči, neboj si to malovat, neboj se si dělat ten ocásek, jak si dělám já, jenom prostě to jde až nahoru, ono to vypadá, že se spadnou ty víčky, je to prostě složitější, není to složitý, ono to složitě jenom vypadá, ale to si nesmíte nechat prostě, se nechat zmást, musíte se
No, prostě tak. Mě hrozně těší, že mi tam píšete spoustu takových hrozně pozitivních vzkazů. Kolikrát mi tam ani nepíšete nějaký dotaz, nežádáte se o radu, ale prostě jenom mi přejete štěstí a chválíte moje videa, mě to strašně těší, hrozně si toho vážím, moc vám za to děkuju a pokusím se být prostě dobrá stále v těch videích a stále vám ty videa prostě vytvářet, dokud budu ještě moc. Ahoj, jsem taky těhu, 32. týden a od začátku mě trápí červené skvrny na bradě, které se během těhu víc a víc rozšiřují a zviditelňují. Myslím, že jsi měla podobný problém. Chci se zeptat, zda spíše zakrýváš, nebo si zkoušela jich zbavit a vyléčit je. Já zakrývám korektorem a jelikož mám suchou pleť, přes den mám bradu samou šupinu, no děs. Snad to s porodem zase zmizí. Tak. Ano. Během těhotenství se mi vytvořilo víc červenání na tom obličeji, zvlášť kolem nosu, na bradě. Na čele, já jsem to normálně mývala, ale teď se mi to docela zvýšilo. A začala jsem na to používat krém od Clinique, je to Redness Solution, krém na červenání, který právě redukuje. A musím říct, že teď ho poctivě používám 14 dní každý večer. Já jsem hrozná v tom krémování, takhle. Já se dávám krémy sice jakoby pod make-up po každý, ale na večer prostě nevím, prostě to nedělám, nebo prostě jsem nedělala, ale teďko prostě poctivě 14 dní každý večer si dávám ten krém, dávám se ho na celý obličej a všimla jsem si, že opravdu se to zredukovalo, ta barva už není tak intenzivní, to červenání se zmenšilo, takže určitě se zaměř na nějaký krémy, které právě jsou na to červenání. Nejlépe Clinique, s Cliniquem mám teda výborné zkušenosti. A hlavně, aby byl hydratační, protože pokud máš tu pleť suchou, tak je třeba hydratovat. Tím pádem taky bych se zaměřila i na ten korektor, protože pokud používáš nějaký tuhý, suší, může se stát, že on zvýrazní ty šupinky. Bohužel šupinky ty se nedají nějak extra zakryt, těch se musí zbavit prostě pomocí nějakého peelingu. Samozřejmě nezapomeňte podávat hodně hydratační krém, dávej si hydratační krémy i na noc. Ať ta pleť prostě nestrádá, hodně pij a ty šupinky se by měly trošičku zredukovat. Když zakrýváš, tak použij spíš tekutější korektory, které jsou, jakoby neměly by tolik jakoby vysušovat, což já mám teda jakoby s tím zkušenostím. A měly by být teda hydratační samozřejmě na suchou pleť. Hlavně se informuj u těch vizážistek, nějaký parfumery nebo takhle, prostě se zeptej hlavně na jaký typ pleti to je, jestli to ty opravdu můžeš používat. Tak, tady mám zase opět dotaz na zapadlý oči. Já to nebudu nějak jako dlouho, trošičku delší ten vzkaz. Tady jde vlastně o to, že slečna má zapadlý oči a chce poradit s kouřovým líčením, který jí dělá, že jí dělají problém přechody těch odstínů. Tak, asi takhle. Co se týče těch zapadlých očí, jak už jsem řekla u jednoho dotazu, pokud ten oční záhyb je prostě níž, je blíž k těm řasám, tak dávat ty stíny nad to. Pokud je to obočí níž, tak použít nějaký preciznější štětce, aby si těmi většími štětci tam jako nenanesla až do toho obočí. Já bohužel nemám tam tvoji fotku, neposlala jsi mi, takže já bohužel jako nemůžu přesně říct, co, jak máš dělat, určitě mi tu fotku pošli. Já takhle ti budu moc poradit. Jinak co se týče přechodu, vždy si vybírej. Takhle já jsem začínala s hnědýma matnýma a postačí ti třeba tři jenom, světlej, střední, nejtmavší. A vlastně dělá se to tak, že tmavý stín se dává vždycky většinou, když ono těch kouřových líčení je x druhů, taky se to přizpůsobuje tvaru oka a tak dále. Jinak teda u tebe bych to dělala tak, že bych asi na kraj oka, jak říkám, nevím, jaký máš přesný tvar, jestli máš malý oči, velký oči, ale jestli máš úzký, kulatý a takhle. Takže vlastně oční stíny tmavý se dávají vlastně na kraj tady oka a takhle do záhybu. U tebe by to bylo nad ten záhyb trošičku. A nebo jenom vytvořit tady takový, jak bych to řekla, to dneska nemluví. Prostě tmavá, střední, nejsvětlejší. Na to si pořídit nějaký blending brush, protože ten perfektně dokáže zapracovat ty dva stíny do sebe. Tak dva stíny, vůbec ty stíny do sebe. Tím se vytvoří ten hezký přirozený přechod, nikam hlavně s tím nespěchej, trénuj, ono se to podá.
a ono se to zvládne. Já jsem to taky neuměla, holky, jako nemyslete si, že já takhle umím malovat prostě body jak živa. Já jsem se to musela učit, učila jsem se to sama. Nikdo mi neradil, nikdo. Všechno jsem se to učila z videí, koukala jsem, jaký stín zrovna berou, proč ho berou, kam ho dávají, jaký pohyb dělají s tím štětcem, jestli dělají velký pohyby, malý pohyby, rychlý, pomalý, jaký štětec prostě a tak dále a tak dále. Prostě jsem to důkladně studovala, trénovala jsem to, nešlo mi to, byla jsem protivná, prostě otrávená, ale pak už se pomalu začaly dělat ty výsledky a mě to nakoplo a prostě teďko to umím, no jako prostě tak, chce to jak trénink. Tak hovi, to je ode mě prozatím všechno, já se musím už trošičku šetřit, abych tady náhodou neporodila. Ale pokud se vám na váš dotaz zatím neodpověděla, nebojte se, já vám na ní odpovím. Já to beru vlastně od těch nejstarších těch e-mailů, co mi chodí, takže pokud jste mi poslali teďko, předevčírem, před třemi dny prostě ten e-mail, já jsem vám neodepsala, tak je to z toho důvodu, že jsem k tomu ještě nedošla, že těch e-mailů mám opravdu hodně. Dále nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, kde se podělím lehce i trošičku o kousek mého soukromí. A to je ode mě prozatím všechno a uvidíme se příště. Čau!